8 zastupitelů, kteří jsou přihlášení řádně a omluvení jsou zatím jenom pouze pan Nezveda, pan Ludvík, neomluven je zatím pan Fajtinker, tak já jsem omluvu žádnou neudržel. Zasedání zastupitelstva bylo řádně svoláno včas v souladu s zákonem o obcích jednacího řádu. Zastupitelstva vzhledem počtu 28 přítomných členů je zasedání usnášení schopné. Zapisovatelkou dnešního jednání určuji Annu Musilovou. K zápisu zasedání 23.2.2015 nebyly vzneseny žádné připomínky, byl řádně ověřen a je k nahlédnutí. V rámci technického bodu, a to bodu číslo 1, tak ten je momentálně složen z bodů A, B, C. Je to schválení pracovního programu, schválení ověřovatelů a schválení návrhové komise. Tento bod by byl doplněn a rozšířen o určení volební komise, poněvadž toto zasedání na základě rezignace, vlastně nebo dopisu o rezignaci paní místostarostky, tak je potřeba dovolit volební komisí a stanovení na dnešním jednání, to je 27.4. proběhne volba orgánů města s dvojím a veřejným hlasováním. Zeptám se, jestli má někdo jiný návrh nebo podnět. Vidím, že tomu tak není, takže bychom přešli k těm bodům 1a. Je to potřeba schválit samozřejmě postupně, takže je tady bod stažení z programu. Vlastně, kdy toto stažení je vyvoláno tím, že jsme obdrželi dopis, ve kterém nás informují zástupce Lidlu. Je to dopis, ve kterém jsme obdrželi informace: vážení, tímto bychom se chtěli omluvit za nedodržení termínu podání nabídky na směnu pozemků ve Znojmě na ulici Vídeňská, která měla být podána do 22.4. Chtěli bychom ujistit vás všechny zastupitele, že naše společnost má nadále zájem o tuto směnu, takže tento bod bude projednáván na dalším zastupitelstvu. Dále je to bod číslo 36 a já bych o tomto stažení bodu měl nechat hlasovat, tudíž budeme hlasovat o stažení bodu číslo 36 a pojďme hlasovat teď. Stažení bodu číslo 36 bylo provedeno jednohlasně. Další body, který následuje, je doplnění programu členů zastupitelstva, kdy vlastně materiály byly doplněny pro bodu číslo 5, a to rozpočtovým opatřením doplnění týkající se vlastně stavby kotelny a zajištění těch 10% a osvětlení pro náš fotbalový stadion. Dále je tady bodu číslo 107 pro bytové jednotky, kde na Paliatio 2, kde se jedná o opravu částky u druhé nabídky, která byla, jak se tam bloudila, nechtění nula. Pak je tady bod číslo 112 změny v orgánech společnosti a následně bod číslo 113 uzavření veřejnoprávní smlouvy s první městem Znojmo mládež. Je to záležitost, která se dotýká nového zákona, který vzešel v platnost. Tyto veřejnoprávní smlouvy by měly být projednány podle 250 z roku 2000 sbírky. A bod číslo 114 je bod různé. Následně jsme měli o těchto bodech hlasovat. Zeptám se, jestli jsou připomínky k těmto bodům. Nejsou, takže bychom přešli k hlasování a pojďme hlasovat teď. Děkuji. Rozšířili jsme se, už je nás 29, takže proběhlo 29 zastupitelů z 29. Další bod, který je hlasování o programu jako celku. Zeptám se, jestli jsou připomínky. Vidím, že nejsou. Přišel bych teda na hlasování a pojďme hlasovat o schválení pracovního programu jako celku a pojďme hlasovat teď. Tak, hlasování bylo provedeno, proběhlo 28 zastupitelů. Doufám, že není žádný problém technický.
Dobře. Další bod, který je následuje 1b, schválení ověřovatelů zápisu. V rámci ověřovatelů zápisu bych si dovolil navrhnout za ověřovatele pana zastupitele Šebelu a pana zastupitele Podzimka, jestli s tím oba dva souhlasí. Ano. Děkuji. Máte někdo připomínky? Chtěli byste ověřovatele rozšířit? Není tomu tak, nechal bych hlasovat o tomto návrhu a pojďme hlasovat teď. Požádal bych o chvilku strpení a poprosil bych o kontrolu hlasovacího zařízení pana zastupitele Hekerného. Zřejmě baterie, takže já budu pomaličku pokračovat. Měli bychom hlasovat pod 1C, je tady schválení návrhové komise. V rámci návrhové komise jsem si dovolil navrhnout pana zastupitele Malačku, pana zastupitele Kárníka a pana zastupitele Štolpu. Zeptám se, jestli souhlasíte. Děkuji. Zeptám se, jestli jsou nějaké jiné návrhy, podněty. Není tomu tak, nechal bych tedy zařízení je aktivní, tak bych nechal hlasovat a zastupitelstvo schvaluje návrhovou komisi ve složení Malačka, Kárník, Štolpa. Zastupitelní jenom tak bych řekl v rámci příjmení, nechal bych hlasovat teď. Takže poprosím ještě jednou o kontrolu hlasovacího zařízení. Tak to vyzkoušíme ještě jednou. Já poprosím návrhovou komisi, aby zaujala své místo, i když v tom úvodu nebudeme mít post práce. Dále je potřeba, protože dnešní zasedání bude volební, takže je potřeba určit volební komisi. V tomto ohledu bych si dovolil navrhnout volební komisi ve složení pan zastupitel Týma, pan zastupitel Kárník a pan zastupitel Štolpa. Zeptám se, jestli do volební komise chce někdo doplnit volební komisi. Jestli to tak není, tak bych nechal o zastupitelstvo hlasovat a návrh na usnesení je: zastupitelstvo určuje volební komisi ve složení zastupitel Týma, zastupitel Kárník, zastupitel Štolpa. A pojďme hlasovat teď. Tak, že vše v pořádku. Děkuji. Takže máme za sebou bod 1D a následuje bod 1E, to stanovení volby orgánů, to znamená, že navrhují, že na dnešním jednání dne 27.4.2015 proběhne volba orgánů města Znojma veřejným hlasováním. Otevírám diskuzi k tomuto návrhu. Vidím, že není nikdo přihlášený, tak bych jsem přečetl návrh na usnesení. Zastupitelstvo stanovuje, že na dnešním jednání dne 27.4.2015 proběhne volba orgánů města Znojma veřejným hlasováním. Pojďme hlasovat teď. Tento návrh byl přijat jednohlasně, děkuji. Tudíž máme za sebou ty technické body, které se týkaly bodu číslo 1 a přešli bychom řádně k bodu číslo 2. Je to zpráva o činnosti Rady města. V jednoduchých pár bodech bych vás zase seznámil zastupitele a vše přítomné hosty, které tady vítám, tak o činnosti Rady. Co se týká Rady města, schválila odpisové plány příspěvkových organizací, to Správa nemovitostí města Znojma, Městská lesy Znojmo. Rada města schválila vypracování
aktualizace programu regenerace městské památkové rezervace Znojmo na rok 2016 až rok 2020, a to paní inženýrkou architektou Ivetou Ludvíkovou a inženýrkou architektkou Alenou Polmanovou. Odbor územního plánování a strategického rozvoje Rada města vzala na vědomí návrh zásad územního rozvoje Jihomoravského kraje ZUR ke společnému jednání. Rada města uplatňuje podle paragrafu 37 odstavce 4 zákona 183/2006 Sbírky o územním plánování a stavebního řádu stavební zákon k návrhu ZUR tuto připomínku. Město Znojmo nesouhlasí se způsobem, jakým je v grafické části ZUR znázorněn koridor pro přeložku silnice I-38 a požaduje, aby byla z výkesu poroh a koridorů včetně úses čitelná celá trasa obchvatu, obdobně jak tomu je třeba například v případě Lechovic. Rada města schválila odpisový plán příspěvkové organizace Městská zeleň Znojmo na rok 2015. Rada města schválila vítězem veřejné zakázky na poskytnutí komplexních právních služeb konané formou poptávkového řízení firmou Primus Partner Štepáníková Brno Veveří a Rada města schválila uzavření smlouvy s vítězem veřejné zakázky. Dále jsme schválili jako Rada města poskytnutí dotací subjektům Liga vozíčkářů 47 000, středisko rané péče Brno Nerudová 28 000, diecézní charita Brno 19 000, Sponda 10 000, Svaz tělesně postižených v České republice 42 000, Centrum pro dětský sluch Tamtam 21 000, Lepra občanská společnost 15 000, Asociace rodičů a přátel zdravotně postižených dětí v České republice 15 000, Svaz tělesně postižených v České republice 40 000 a TC Medicus Vinohrady Znojmo 20 000. Dále Rada města Znojma schválila přijetí dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje pro sociální služby a na realizaci projektu dotačních řízení Jihomoravského kraje pro rok 2015 v oblasti poskytování podpory sociálních služeb za podmínek smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu Jihomoravského kraje, a to odlehčovací služby 366 800, sociálně aktivizační služby pro seniory a osoby se zdravotním postižením 237 200, azylové domy 324 500, pečovatelská služba 8 785 000, noclehárny 194 100, centra denních služeb 263 500, domovy se zvláštním režimem 5 823 500, domovy sociální poradenství 501 200 a domovy pro seniory 4 144 400. Rada města schválila pořadník na přidělení bytů v domech zvláštního určení s pečovatelskou službou na druhé čtvrtletí roku 2015 a Rada města schválila výjimku ze zákazu konzumace alkoholu občanskému sdružení Znojemský hudební festival. To je v rámci výčtu o činnosti Rady. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Jestli není, tak bych poprosil návrhovou, aby si ho přečteli návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti Rady města Znojma. Děkuji, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat a pro bylo 27 zastupitelů, 2 se zdrželi. Další bod, který je bod číslo 3, navýšení měsíčních odměn za výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva města Znojma. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje navýšení měsíčních odměn za výkon funkce neuvolněným členům zastupitelstva města ve výše dle nařízení vlády číslo 52/2015 sbírky, kterým se mění nařízení vlády číslo 37/2003 sbírky o odměnách za výkon funkce členů zastupitelstev obcí. Děkuji přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 25 zastupitelů, 1 proti, 3 se zdrželi.
Dále následuje bod číslo 4, je tady volba strategického předsedy strategického výboru do zastupitelstva města a následně volby, které jsou spojeny do zastupitelstva do vedení města. Takže v tomto bodě bod 4a je volba předsedy strategického výboru zastupitelstva města. Zastupitelstvo města na své ustavující schůzi dne 10.11.2014 zřídilo strategický výbor a stanovilo, že bude tvořen 11 členy, včetně předsedy. Žádám zástupce volební komise, aby zřídil volbu předsedy strategického výboru a tomu bych rád předal slovo v rámci voleb. Dobrý den, zdravím všechny. Opět jsem tu já. Takže po 4a volba předsedy strategického výboru zastupitelstva města Znojma. Nejdříve v krátkosti připomenu způsob volby. Jednotlivé volební strany či zastupitelé mohou přednést návrhy kandidátů na příslušnou funkci, a to bez ohledu na to, zda jsou kandidáti přítomní na zasedání zastupitelstva či ne. Za druhé, o jednotlivých kandidátech bude hlasováno v pořadí, v jakém byli navrženi, přičemž po platném zvolení konkrétního kandidáta již nebude v hlasování pokračováno. Za třetí, získali některý z kandidátů nadpoloviční většinu hlasů, minimálně 16 ze všech členů zastupitelstva, je zvolen do příslušné funkce. Na funkci předsedy strategického výboru zastupitelstva města byl radou města nominován magistr Karol Podzimek. Má někdo další návrhy? Není tomu tak, děkuji. Hlasujeme tedy o navrženém kandidátu na předsedu strategického výboru magistru Karlu Podzimkovi. Přednesu návrh usnesení. Zastupitelstvo města Znojma volí za předsedu strategického výboru zastupitelstva města Znojma magistra Karla Podzimka. Prosím, kdo je pro? A poprosím skrutátory. Je pro. Prosím, kdo se zdržel? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 se zdrželo. A kdo byl proti? Jeden, pokud se neměli. To nám souhlasí. Vzhledem k tomu, že pro 19 zastupitelů, což je nadpoloviční většina, byl Karel Podzimek zvolen předsedou strategického výboru. Děkuji. A nyní bych plně přešel k bodu 4b, což je volba členů strategického výboru zastupitelstva města Znojma. Volíme 10 členů strategického výboru zastupitelstva a nominováni byli pan Tomáš Bušík, pan Ladislav Skopal, pan Jakub Malačka, pan Jan Kárník, pan Pavel Macek, paní Jana Kochová, paní Marta Vaříková, pan Jiří Ludvík, pan Pavel Jajtner a neobdrželi jsme nominaci od Sdružení pro Znojmo. Prosím pana Kacetla. Děkuji. Jestli mu poprosit, doporučil bych, aby jsme hlasovali en bloc o těchto členech. Souhlasí všichni jsme pro takovou volbu. Kdo je pro, prosím? 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22, 24 a 3, 27 lidí není. Kdo je proti? Držel se? Děkuji. Můžeme tedy přejít k přímé volbě členů en bloc. Přednesu usnesení. Zastupitelstva města Znojma volí za členy strategického výboru zastupitelstva města Znojma pana Tomáše Bušíka, pana Ladislava Skopala, pana Jakuba Malačku, pana Jana Kárníka, pana Pavla Macka, paní Janu Kochovou, paní Martu Vavříkovou, pana Jiřího Ludvíka, pana Pavla Jajtnera a pana inženýra Karla Fialu. Kdo je prosím pro? Děkuji. Kdo je proti? Držel se? Děkuji. Vzhledem k tomu, že by pro bylo 27 zastupitelů, což je nadpoloviční většina, byli navrženi kandidáti zvoleni za členy strategického výboru zastupitelstva města Znojma. Děkuji. Já děkuji předsedovi volební komise. Další bod v rámci těchto voleb by mělo být dovolba v rámci vedení města. Zde jsme obdrželi v rámci 40 rezignaci bodu paní doktorky Olgy Štefáníkové na funkci místostarostky města Znojma. V rámci tohoto bodu si dovolím nebo oslovím, jestli je zájem o vystoupení.
Děkuji. Návrh na usnesení v tomto bodě by znělo: Zastupitelstvo města bere na vědomí, že 27.4.2015 paní doktorka Olga Štěpáníková rezignovala na mandát místostarostky města Znojma. A toto bereme na vědomí, my jsme vlastně hlasovali a v tomto bodě není volební, takže musíme aklamací, můžeme hlasovacím zařízením, takže pojďme hlasovat teď. Děkuji, pro 29 zastupitelů, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem je na základě samozřejmě ustanovení, které máme ohledně počtu místostarostů, je volba místostarosty města. Jako takovou volbu zase opětovně řídí volební komise a předseda volební komise, takže opětovně dávám slovo v těchto volbách panu Vlastimilu Týmovi. Děkuji. 4D, volba místostarosty města Znojma. Zastupitelstvo města na svém ustavujícím zasedání dne 10.11.2014 stanovilo počet místostarostů města Znojma na 3. Rezignací doktorky Olgy Štěpáníkové na funkci místostarostky města Znojma se uvolnila pozice na tuto funkci. Proto dnes zastupitelstvo města provede doplňující volbu nového místostarosty města Znojma. Zahajuji tímto volbu místostarosty. Na pozici místostarosty města Znojma byl navržen inženýr Ludvík Hekerle. Má někdo další návrh? Nemá, děkuji. Po platném zvolení místostarosty již nebude hlasování tedy pokračováno. Pojďme hlasovat. Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města Znojma volí podle paragrafu 84 odstavce 2 písmene M zákona číslo 128/2000 Sbírky o obcích do funkce místostarosty města Znojma inženýra Ludvíka Hekerleho. Kdo je prosím pro? 17 Jste prosím proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 proti. A kdo se zdržel? 1, 2, 3. Ještě jednou prosím, kdo se zdržel, myslím, že jsem měl 4 ruce. 4. Děkuji, to souhlasí. Vzhledem k tomu, že pro bylo 17 zastupitelů, což je odpovědní většina, byl inženýr Ludvík rozvolen na pozici místostarosty města Znojma. Děkuji a blahopřeji. Dobrý den. V životě jsou nabídky, které se zpravidla neodmítají. Ta, která právě probíhala, mě samozřejmě na jedné straně velice potěšila, na druhé straně jsem si vědom, že to bude vyžadovat hodně práce. Všem, kteří mě podpořili, za podporu děkuji. Těm ostatním se budu snažit svou práci dokázat, že na to ještě mám. Současně je třeba říct, že odstupuji z funkce předsedy finančního výboru, protože místostarosta a funkce předsedy finančního výboru je neslučitelná. Děkuji vám všem. Já taky děkuji za tu práci ve finančním výboru a těším se na spolupráci a dovolil bych jsem požádat pana nového místostarostu o přisednutí zde v předsednickém pultu. Co se týká rezignace na pana inženýra Hekerleho na funkci předsedy finančního výboru Znojma, tak bychom ji měli vzít na vědomí a proto si dovolím vzít nebo dát návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Znojma bere na vědomí, že 27.4.2015 inženýr Ludvík Hekerle rezignoval na mandát předsedy finančního výboru zastupitelstva města Znojma. Protože víme, o čem hlasujeme, tak pojďme hlasovat. Tady toto můžeme hlasovat zařízením, takže já si dovolím zase opětovně vyzvat elektronickým zařízení a pojďme hlasovat teď.
Děkuji. Tato rezignace byla vzata na vědomí všemi 29 zastupiteli a odsouhlasená. Další bod, který následuje, je potřeba určení, zdali bude nově zvolený místostarosta do funkce dlouhodobě uvolněn. Vychází to dle paragrafu 84 odstavce 2 písmena K zákona o obcích. Je pravomocí zastupitelstva určit, pro které funkce budou členové zastupitelstva dlouhodobě uvolnění ve smyslu paragrafu 71 zákona o obcích. A proto si dovolím navrhnout, aby pro výkon funkce místostarosty byl inženýr Ludvík Hekle dlouhodobě uvolněn. Zeptám se, jestli někdo z členů zastupitelstva nemá připomínku či dotaz. Není tomu tak, takže přednesu návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Znojma stanoví v souladu s paragrafem 84 odstavce 2 písmene K zákona číslo 128 z roku 2000 sbírky o obcích, že pro výkon funkce místostarosty města Znojma bude člen zastupitelstva města Znojma inženýr Ludvík Hekle dlouhodobě uvolněn. Tady v tomto ohledu zase opětovně můžeme hlasovat elektronickým zařízením, tak pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu 4F byl přijat, pro bylo 19 zastupitelů, 2 se zdrželi, 2 byli proti, 8 se zdrželo. Omlouvám se. Dalším bodem, který je určení místostarosty, který bude zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti. Rezignací paní doktorky Olgy Štepáníkové na funkci místostarosty města Znojma pozbyl platnosti bod číslo 11 usnesení zastupitelstvu, který je označen číslo 1 2014 dne 10.11.2014, dle kterého byla paní doktorka Olga Štepáníková oprávněna zastupovat z pozice místostarostky starostu v době jeho nepřítomnosti. Z tohoto důvodu je třeba určit nového místostarostu, který bude starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci zastupovat. Dovolím si na tuto pozici navrhnout pana inženýra Ludvíka Hekleho. Zeptám se, jestli má někdo jiný návrh nebo připomínku. Není tomu tak, přednesl bych návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Znojma revokuje usnesení číslo 1 2014 ze dne 10.11.2014 pod číslo 11 a určuje podle paragrafu 104 odstavce 1 zákona číslo 128 z roku 2000 sbírky o obcích místostarostu inženýra Ludvíka Hekleho, který bude zastupovat starostu v době jeho nepřítomnosti nebo v době, kdy starosta nevykonává funkci. Můžeme zase opětovně využít elektronického hlasování, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 17 zastupitelů, 5 bylo proti, 7 se zdrželo. Dále informace o doplnění volbě předsedy finančního výboru zastupitelstva města Znojma. Rezignaci pana inženýra Ludvíka Hekleho na funkci předsedy finančního výboru se oprázdnil mandát na tuto pozici. Volbu nového předsedy finančního výboru navrhuji provést na dalším zasedání zastupitelstva města po udržení nominace, které bych vyzval od všech stran a zároveň tímto představitele, zároveň samozřejmě tímto i představitele vyzývám. To je z mé strany a informace v rámci bodu číslo 4 vše. Další bod, který následuje, rozpočtové opatření číslo 5 2015, které bylo rozšířeno a odsouhlaseno přímo na radě města, bylo rozšířeno o doplnění, a to částky 2 963 000. Tato částka by měla být částka, která je určena pro 10% vlastně pokrytí stavby, která byla ze strany Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy vlastně námi podpořena dotací. Ta dotace je ve výši 90% pro obě dvě stavby a ze strany města bylo již v zastupitelstvu tady toto odsouhlaseno a tudíž je zde jenom potřeba provést tady toto rozpočtové opatření a materiály se ještě rozšířily o materiál, ve kterém odsouhlasíme veřejnoprávní smlouvu, protože musí být odsouhlasena podle zákona 250 z roku 2000 sbírky, ale teď momentálně pouze řešíme to rozpočtové opatření, včetně toho doplnění. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není tomu tak, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 2/2015, včetně jeho doplnění, dále dle přiloženého znění.
Děkuji o přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh bodu číslo 5 byl přijat, pro bylo 20 zastupitelů, 2 byli proti, 7 se zdrželo. Další bodem, který následuje, je dodatek číslo 3 ke smlouvě z roku 2009, číslo smlouvy 2700, je to závazku veřejné smlouvy zajištění ostatní dopravní obslužnosti provozování městské autobusové dopravy. Otevírám diskuzi k dodatku číslo 3. Není tomu tak, není nikdo přihlášen do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 3 ke smlouvě číslo 2700/2009 o závazku veřejné služby k zajištění ostatní dopravní obslužnosti provozováním MAD. Děkuji o přečtení návrhu na usnesení. Víme, že hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat 27 zastupitelů, 1 se zdržel. Další bod, který následuje, je bod číslo 7 veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotací na 50 000 korun, ve kterém schvalujeme dotaci diecézní charitě ve výši 1,7 milionů, společnost podané ruce 231 000, Typlocentrum 103 000, Adra Praha 90 000, oblastní spolek vlastní Červeného kříže 350 000, dětské centrum Znojmo 1 000 000, nemocnice Znojmo 500 000 a svaz postižených civilizačními chorobami 150 000, omlouvám se. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje veřejnoprávní Za A zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotací níže uvedeným subjektům dle přiloženého znění. A za B zastupitelstvo města schvaluje veřejnoprávní smlouvy viz přílohy o poskytnutí dotací výše uvedeným subjektům v bodě A. Děkuji, přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 29 z 29 zastupitelů. Další bod, který následuje, smlouva o poskytnutí služeb provozování protipovodňového opatření ulice Krapková. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o poskytnutí služeb provozování protipovodňového opatření Znojmo, stavební úpravy na kanalizaci ulic Melkusova Krapkova mezi městem Znojmem a vodárenskou akciovou společností Sověšínova 820/156 Brno dle přílohy. Děkuji, přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 29 z 29 zastupitelů. Další bod, který následuje, je svazek obcí rekultivace skládky Kuchařovice a to je návrh jednatele. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Za A zastupitelstvo města odvolává Jana Fialu během Zukolských bojovníků 115 Znojmo z funkce jednatele svazku obcí rekultivace skládky Kuchařovice se sídlem Kuchařovice 8. května 111 669 02 Kuchařovice 751 307 34. Za B zastupitelstvo města navrhuje valné hromadě svazků magistra Jana Blahu bydem Gagarinova 2746/6 Znojmo do funkce jednatele svazku obcí rekultivace skládky Kuchařovice se sídlem Kuchařovice 8. května 111 669 02 Kuchařovice 751 307 34. Děkuji a přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď.
Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 21 zastupitelů, 6 se zdrželo, 2 byli proti. Dalším bodem, který následuje, je zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje. Týká se to podnětu, který jsme obdrželi, který jsme projednali na radě, a návrh na usnesení, který vychází z rady a po konzultaci s naším územním odborem nebo strategickým, myslím tím v rámci územního strategického plánu, tak návrh na usnesení je: zastupitelstvo města souhlasí s řešením požadavků paní magistry Lenky Polákové takto. Požadavek vyplývající z dopisu paní magistry Lenky Polákové doručeno zastupitelstvu města Znojma dne 9.2.2015, aby bylo vzor a tím pádem v zásadách územního rozvoje ověřeno takové vedení trasy obchvatu, které se nebude dotýkat zastavěných částí města a okolních obcí, budou platit při projednávání zprávy o uplatňování zásad územního rozvoje za uplynulé období, pokud se ukáže, že obchvat v současné poloze není funkční. Takhle je navrženo a bylo provedeno jednání. Já jenom hovořím o tom, i proč by nemělo být funkční. Tato záležitost je i mnou poměrně dlouho prosazována v Praze a já jenom informuji, že zítra bude zasedat centrální komise, která bude schvalovat projektovou dokumentaci na tu stavbu, která je vlastně obchvatem číslo 2. Je to ta stavba, která je od nové nemocnice vlastně od kasáren až po novou nemocnici. Tato část bude mít už zítra schválenou zadávací dokumentaci a začne běžet výběrové řízení na dodavatele. Takže hlavně nemluvíme, snažíme se jet podle té stávající trasy, a která je už dlouhodobě projednána a která se samozřejmě neustále diskutuje. Co se týká diskuze, já tímto právě tuto diskuzi otevírám. Všichni jsme jako zastupitelé byli seznámeni v předstihu, za to děkuji panu zastupiteli Kacetlovi, takže máte slovo. Děkuji. Já jsem se seznámoval s těmi podklady, které jsme dostali od odboru v situační zprávě a i se zněním dopisu paní Polákové za spolek Obchvat. A chtěl bych upozornit na následující. Nikdo z nás, nebo většina z nás, neměla před sebou ty doklady, na které ono vysvětlení té situační zprávy odkazuje. Zejména se jedná o vyhledávací studii z roku 1996, technickou studii z roku 2003 a pak také úplně novou, z roku 2014, hodnocení potenciálu území a modelových stavů silniční sítě Jihomoravského kraje. To rozhodnutí o tom umístit do okolí města Znojma rychlostní komunikaci S8, tak jak je definována v politice územního rozvoje, což je celostátní územně plánovací dokument, tak toto rozhodnutí je velmi závažné, protože stanovení koridoru, kudy S8 půjde v okolí Znojma, je záležitost na 20, 30, možná 50 let. A jelikož politika územního rozvoje platí od roku 2009 a zatím nebyla specifikovaná bližší územní plánovací dokumentaci, tou jsou právě ony nyní projednávané zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje, tak tady stojíme před poměrně důležitým rozhodnutím. Ne my, pochopitelně jako zastupitelstvo, ani ne jako městský úřad, ale krajský úřad Jihomoravského kraje. Ale ten sbírá ony připomínky. A já bych se tady moc přimlouval za to, sice ten termín nás strašně moc tlačí a osobně třeba jsem se s tím seznámil asi taky příliš pozdě, nicméně tyto argumenty došly teprve skrze ten dopis paní Polákové. Jestli bychom se nemohli sejít jenom třeba v užší skupině, jak navrhuji v návrhu usnesení, které teď přečtu, a to je: zastupitelstvo města zřizuje pracovní skupinu ve složení lídrů politických subjektů zvolených do zastupitelstva. Gabriel, L. Heckerle, je Blaha, je Ludvík, je Kacetl, je Jajtner, Nezveda, po případě jiných určených náhradníků. Skupina s přizváním zástupce spolku Obchvat se co nejdříve detailněji seznámí s problematikou rychlostní silnice S8 a jejího trasování přes Znojemsko a vydá doporučení radě města k podání námitky k zásadám územního rozvoje Jihomoravského kraje tak, aby tam mohla být krajskému úřadu zaslána nejpozději 6. května 2015. Jde mi o to, že opravdu všichni chápeme, že v současnosti rozestavěný a vámi teď jako v tom úvodním slově, jak si už opravdu realizovaný ve 2 fázích, zatím v těch 2 stavbách realizovaný obchvat, je už v průběhu, o tom nikdo nemůže pochybovat, že je potřeba a že je nutné ho co nejdříve dokončit. Nicméně v dalším aspektu, a to je právě onen výhled 20-30 let, a v tom, co navrhuje politika územního rozvoje celostátní, je ta rychlostní komunikace S8.
Ta rychlost komunikace ještě není vůbec stanovena, jestli bude mít 3 pruhy nebo 4 pruhy. Každopádně pro nás, pro Znojemsko, je klíčově důležitá pro udržitelný rozvoj v daném území. Brno v tom dokumentu z toho roku 2014, respektive krajský úřad, který to nechal zpracovat, tak tam jaksi trošičku polemizuje s tím, jestli tahle ta komunikace někdy vůbec bude mít verb, jestli vůbec někdy bude dopravně využitelná. V Brnu se to pochopitelně nelíbí, že vede nějaká tangenciální komunikace mimo centrum, mimo Brno. A logicky je chápu, že i jakékoliv zkapacitnění této komunikace, jak je navrženo politikou územního rozvoje, jim není příliš podle gusta. Na druhou stranu nám zde ve Znojmě, které vždycky bylo centrem samostatného historického kraje a vždycky mělo odlišné spádové vazby než Brno, a notabene celá císařská silnice z Vídně přes Znojmo do Prahy je komunikací, která Znojmo živila v minulosti a živit ho do budoucna bude, tak nám na této komunikaci rozhodně nesmíme na ní slevit. Bez ohledu na názor Brna. To je právě ukotveno v té politice územního rozvoje celostátní, tam nám to Praha jaksi definovala jasně na ten koridor, tam určila a my teď nesmíme slevit z toho, aby se z toho stala do budoucna pouze jakási dvouproudá, možná tříproudá komunikace. My musíme prosazovat, aby to byla pokud možno komunikace čtyřproudá a na tom trvat. Takže tolik jenom k tomu, jak vidíte, problematika je velmi složitá. Já bych se moc přimlouval na to, aby to navržené usnesení, které jsem teda poslal dopředu, a návrhová komise ho jistě má před sebou, tak abychom o něm dali hlasovat a abychom se třeba ještě na konci tohoto týdne, po případě hned z kraje příštího týdne, to znamená hned nějakého 4. května nebo 5. sešli, abychom formulovali nějaké ještě doporučení pro tu případnou námitku. Vím, že čas je krátký, ale přesto rozhodnutí je velmi důležité, protože pokud my tu námitku tam teď neuplatníme, tak čas. Vím, ale je to důležité rozhodnutí, tak pro toho ho využívám. Pokud my to teď neuplatíme tu námitku, tak hrozí to, že v zásadách územního rozvoje bude schválen pouze stávající obchvat, fajn, díky za něj, ale bereme ho spíš jako přeložku silnice 1/38, nikoliv jako dálkový obchvat Znojma, který by měl umožnit kapacitní komunikaci 4proudou, pokud možno. Takže je to důležité rozhodnutí a je nutné o něm rozhodnout co nejdříve. Protože pokud tam nebude, tak hrozí, že v územních plánech obcí bude znemožněn ten dálkový průběh do budoucna. A to by bylo velmi zlé, protože pak by čtyřproudá komunikace procházela centrem Znojma, rozdělovala by Přímětice od centra, nad Dobšicemi by učili prostě na národní doprava a podobně. Takže toto jistě nikdo z nás tak, sice už za 20 let tady asi mnozí z nás nebudou, ale přesto naši potomkové to jistě by nám to neodpustili, že jsme se pravý čas nezamysleli. Děkuji. Já tak děkuji za tu připomínku, já se reaguji jenom krátce. My se samozřejmě nezdáváme dalšího jednání zásad územního rozvoje Jihomoravského kraje, ať budou schváleni v jakékoliv podobě, se dá do toho neustále vstupovat a dále jednat, takže není to dogma, které jakoby zaznělo teď, ale to usnesení jsme dostali, já se nám zeptám návrhové komisi, jestli to usnesení máte k dispozici, takže poprosím o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města zřizuje pracovní skupinu ve složení lídrů politických subjektů zvolených do zastupitelstva v Gabrhel, Lehekrle, Blaha, Jurudí, Setol, Jejter, Nezveda, po případě jiných určených náhradníků. Skupina přizváním zástupce spolku Obchvat se co nejdříve detailněji seznámí s problematikou silnice S8 a jejího trasování přes Znojemsko a vydá doporučení radě města podání námitky k zásadám územního rozvoje Jihomoravského kraje tak, aby mohla být krajskému úřadu Jihomoravského kraje zaslána nejpozději 6. května 2015. Děkuji, přečtení návrh na usnesení, víme, o čem hlasujeme. Hlasujeme teď o protinávrhu toho, co schválila jednomyslně v dané době rada. Takže pojďme hlasovat teď. Protinávrh nebyl schválen, pro bylo 11 zastupitelů, proti 10, zdrželo se 8. Poprosil bych o přečtení návrh na usnesení, který máme v materiálech, který nám byl zaslán. Zastupitelstvo města souhlasí s řešením požadavku magistry Lenky Polákové tak požadavek vyplývající z dopisu magistry Lenky Polákové doručeného zastupitelstvu města Znojma dne 9.2.2015, aby bylo ZUR pověřeno takové vedení trasy obchvatu Znojma, které se nebude dotýkat zastavění částí města a
okolních obcí bude uplatněn při projednávání zprávy o uplatňování zásad územního rozvoje za uplynulé období, pokud se ukáže, že obchvat v současné poloze není funkční. Děkuji, přečtení návrh na usnesení, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl schválen, 21 zastupitelů bylo pro, proti byli 2, zdrželo se 6 zastupitelů. Dalším bodem, který následuje, bod číslo 11, je to odpis pohledávky společnosti Bergam. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje odpis pohledávky na náklady na odvoz a likvidaci odpadů na vinohraní roku 2010 v celkové výši 286 076 korun za společností Bergam SRO se sídlem Brno, Medlárky, Hostcova 72/250 62100 z důvodu bezvýslednosti exekučního řízení. Děkuji o přečtení návrhu na usnesení, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl bodu číslo 11 byl schválen, pro bylo 25 zastupitelů, 4 se zdrželi. Dalším bodem, který následuje bod číslo 12, informace o dotačním monitoringu a čerpání dotací za rok 2014-15. V tomto ohledu zastupitelstvo bere na vědomí přehled a zprávu, které jsou vedeny v jejich přílohách. Je to záležitost, která byla vyžádána i zastupiteli, takže i v tomto ohledu plníme ty podněty, které jsou z minulých zastupitelstev. Otevírám diskuzi, přihlášený je pan zastupitel David, máte slovo. Poprosil bych o mikrofon a nemusíte si ani stoupat, jako záleží na vás, jako dál, neklidně stůjte. Jako. Akorát, aby jsme vás všichni slyšeli, tak jak jsme si řekli. Takže se podíváme na to, jak bylo s dotacemi nakládáno, určitě v pořádku. Já bych si jenom zeptal, pane starosto, proč nevyužíváme sil, které jsou k dispozici pracovníků odborů, proč musíme jmenovat soukromou společnost? A není tomu tak, že bychom nevyužívali sil, je to záležitost, která je poměrně hodně široká. Jestli společnost Alvans využívali jsme ji vždy, jako nemyslím tuto společnost, využívali se i ostatní společnosti. Není to jenom třeba firma Alvans, jsou určité speciální firmy, které se těma dotacema zabývají, vlastně hlídají je a osobně si myslím, že kapacita i lidí, který máme teď na odboru a v rámci specifičnosti každé té vlastně možnosti té dotace, splnění těch podmínek a tak, aby se doopravdy jsme se snažili zajistit do dotací, která je schopná, je nějaká životodárná. Řeknu třeba na dotaci, když jsme se bavili třeba o domovech pro pečovatelskou službu, tyto domovy si samozřejmě ty dotace zaslouží, přečetl jste si materiálu, že jsme ty dotace vlastně ve finále obdrželi, ale byly v takové výši, že finanční možnosti potom města by si museli vzít úvěry a vlastně by využili tyto dotace. Bylo to často tak, že třeba 37 milionová dotace, jestli se nepletu teďkom, asi na Vančurku, ale nejsem si úplně teďkom jistý, protože tu tabulku teď úplně nemám před sebou, tak vlastně držela necelých nějakých 10 milionů a zde vlastně není to, které vlastně pravidlo, které se řídili v minulosti, že využíváme hlavně ty dotace, které jsou výše procenticky a které je možno. Zároveň se samozřejmě toto firmou konzultuje, které dotační tituly budou vznikat v nějakém plánovacím období. Takže je to něco, co si myslím si, že partnera potřebujeme jako město a využíváme. Rozhodně si nemyslím, že by vlastně zaměstnanci nebo naši jako úředníci by si tu práci nevykonávali. Je tam spoustu administrativy, které se řeší i po dotacích. Například integrovaný program vlastně rozvoje města i PRM při Níticích má dlouhodobě vlastně zajištěny kontroly, které svých přicházejí, které vlastně kontrolují, vypracovávají se výroční zprávy, vypracovávají si zprávy, které chcou ministerstva, teď je to třeba krásně vidět i na dotaci na fotbalový stadion, ve kterém jsme prošli tou kontrolou, která je, ale je potřeba, aby to někdo úřadoval. Tam není to jenom ta práce o získání dotace, ale taky samozřejmě to, aby ta dotace potom nebyla navrácená, protože to jsou ty foupa, která se stávala dřív. Rozhodně to není teď předmětem, abych řekl, nějaké závažnosti na základě tohoto období.
nebo minulého období, když řeknu zcela otevřeně, za který mohou zodpovídat jako starosta, ale i jako zastupitelstvo, poněvadž tomu dáváte ten mandát. Není nikdo další přihlášen, poprosil bych ho přešli návrhu na usnesení. Pardon, já jsem neviděl. Dobře, samozřejmě omlouvám se, máte, pane zastupiteli, slovo. Jeden dotaz ještě, jestli bych mohl dostat ještě taky písemně odpověď na otázku. Já jsem se tam dočetl, že město vrátilo dotaci, kterou mělo z Ministerstva kultury na druhou část opravy krovu. A jestli si všichni vzpomínáte, tak ten zámek a jeho krovy se opravují od roku 2008. A kvůli tomu vlastně zámek je v jakémsi stále dočasném režimu, jo. Nemůže tam být žádná trvalá expozice, která by vlastně představovala návštěvníkům města historii tohoto města. Takže když přijde někdo do Znojma, chce se dozvědět něco o historii Znojma, všude to říkáme, jak je město historické, tak se nedozví vůbec nic, protože zámek je pořád v takovém jakémsi delíriu a ty opravy jdou velmi, velmi pomalu. Tak jenom chci na to upozornit, že mě to tam trklo do očí a zároveň to bych vlastně i profesně rozmuzela, protože my jsme nájmu v tom objektu, takže vím, že se tam prostě ta jedna fáze zcela přerušila. Peníze, které v tom rozpočtu byly, myslím, že to bylo v loňském roce, tak prostě šly do jiné kapitoly, pak pochopitelně. Tak jenom, aby mě odbor odpověděl na to, proč toto bylo způsobeno, proč jsme vraceli dotaci, kterou Ministerstvo kultury nám už přidělilo. A stejný problém vracení dotace se týká i, a to už tak tuším 2 roky zpátky, kamenného mostu v Gránicích. Dokonce i v Znojemských listech bylo všude oznámeno, že budeme rekonstruovat onen kamenný most u spáleného mlýna a pak hub a nic z toho nebylo, dotace se vracela. Takže na tyto 2 kauzy, tedy krov a most v Gránicích, bych rád dostal písemnou odpověď, proč se ty peníze vracely. Děkuji. Pane zastupiteli, máte na to právo písemnou odpověď, obdržíte. Já samozřejmě na základě i toho, že vlastně vím, o jakou dotaci šlo na zámek, jsme se to nevzdali, pokračujeme pořád dál, takže ty dotace pořád běží. Tady si myslím si, že je potřeba na to akorát upozornit, ale tu písemnou odpověď vám klidně samozřejmě zpracujeme a tím pádem vyzývám i zástupce odboru a paní tajemníci, aby si to vzali za své. Děkuji, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města bere na vědomí přehled dotačních projektů města Znojma a jeho příspěvkových organizací za období 14-2015. Za druhé, bere na vědomí zprávu o monitoringu dotačních příležitostí pro období 2015 a dále. Děkuji. O přečtení návrhu na usnesení víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, bylo 25 zastupitelů, 3 se zdrželi. Já, poněvadž máme přes 100 bodů, tak bych jsem se v průběhu i toho zasedání jsem se pokusil některé body, které se úzce dotýkají, ať už budou prodeje nebo navýšení příspěvků, jestli tomu zastupitelé nebudou mít proti, takže bychom mohli tyto body sloučit. Je to teď navýšení příspěvku z Znojemské besedě a navýšení příspěvku na provoz městské knihovny jako takový, že bychom tento bod a toto sloučené hlasování mohli nazvat navýšení příspěvků. Je to o stejnou částku, co se týká městské knihovny, je to navýšení 300 000 na nákup knižního fondu. Co se týká Znojemské besedy, tak se to týká akce, která vyjednávala a žádost ředitele Znojemské besedy vlastně navýšení příspěvku na provoz se týká 300 000 korun, a to na pořádání kulturní akce Bavme se po našem. Tento pořád bude vysílat Česká televize v říjnu tohoto roku a hlavní vysílacím čase, a to v pátek a v sobotu v 8 hodin. Důvodem, proč nebyla akce zahrnuta do žádosti o provozní příspěvek na rok 2015, bylo, že ty jednání probíhaly přes celý prosinec až do února 2015 a toto jednání byla úspěšná. Takže jenom jestli souhlasíte, že bychom tento navýšení příspěvku sloučili, tak bychom hlasovali o usneseních bodů číslo 13 a 14, otevírám diskuzi. Není tomu tak, takže máte před sebou návrhy na usnesení 13 a 14 se nemění. V rámci navýšení příspěvku víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď.
navýšení příspěvku pro oba dva body byl hlasován a pro bylo 28 zastupitelů z 28 přítomných. Další bodem, který následuje, je bod číslo 15, smlouva o dotaci první SC Znojmo, fotbalový klub AS. Tato dotace, vlastně by jsem mohl tuto dotaci sloučit s bodem číslo 16, poněvadž se to týká jednoho stejného bodu a vlastně stejného podnětu. Máme tady nový zákon 250 z roku 2000 sbírky, který nám říká, že je potřeba projednat veřejnoprávní smlouvy, aby jsme to měli v souladu. Takže i zde, jak vlastně již schválená finanční dotace jak pro soukromou vysokou školu ekonomickou, tak i pro první SC fotbalový klub jsme schválili v rozpočtu, teď je potřeba schválit jenom ty veřejnoprávní smlouvy. Takže otevírám diskusi k bodu číslo 15, 16, jestli nemáte námitky, o těch bodech hlasovat zvlášť. Není to, je přihlášen pan zastupitel Kacedro. To už je diskuze k bodům? Můžu? Ano, můžete, samozřejmě. Nebude překvapením, když budu rozporovat výši dotace pro soukromou vysokou školu ekonomickou. Já jsem dostal od paní rektorky i materiály, výroční zprávu za rok 2013. Prostudoval jsem si to. Hlavně mě zajímalo vyúčtování dotace 500 000 korun na takzvanou vědu a výzkum, což je terminus technicus, ale trošku jsem zjistil s úžasem, že teda moc o vědu a výzkum se nejedná. Jedná se o tisk skript pro studenty, jedná se o sborník, výstup z nějaké konference, budíš, toto ještě by nějak tak šlo poznat. No a pak výzkum pro město Znojmo, který si teda město objednalo, ale ty otázky tam teda asi jsem neviděl, teda přesně o jaký výzkum se z toho jednalo. Nicméně věda výzkum je tedy podpora především lidí na doktorantském studiu nebo respektive už odborných asistentů, kteří pak usilují o docenturu a profesorů. To se tam neobjevuje, tudíž já nejsem spokojen s tím vyúčtováním té 500 000 dotace. Myslím si, že ty prostředky nejsou takto paušálně dobře investovány. Já nebudu mít vůbec problém v soukromé vysoké škole přiznat jakoukoliv dotaci, pokud bude vynaložena na smysluplný, dopředu známý projekt. Ale mně se prostě nelíbí dávat peníze paušálně dopředu jenom na činnost nebo na nějaké jenom takové označení věda a výzkum. Už i ten 1 000 000 podpory pro soukromou vysokou školu v dnešní době, kdy se městský rozpočet zužuje na prosté minimum, tak je velký problém. Vidíte, že teď jsme odhlasovali 300 000 korun pro městskou knihovnu a její knižní fond. Původní návrh neměla městská knihovna nic, má nulu, což čím se teda zařadila k absolutním raritám v rámci všech veřejných knihoven v České republice, že nedostala ani korunu na nákup jediné knížky. Teď jsme to napravili maličkou částkou 300 000. Nicméně v loni třeba měla 700 000, ta knihovna. Takže jenom to dávám do vztahu s tím, že soukromou vysokou školu, notabene SRO, pozor na to, nejlepší soukromé školy v České republice jsou většinou OPSky, tam, kde prostě zisk nelze vyvádět ven, když to SROčka prostě můžete zisk vyvádět. A to, že dneska vzdělání je velmi ziskové a na soukromých školách jenom kvete, o tom si už přesvědčíme dnes a denně. Takže já prostě nemohu pro tuto částku 1,5 milionu korun dnešní finanční krizi města Znojma podpořit. Děkuji za názor. Já bych předal slovo vlastně panu senátorovi. Já jsem ho zde zaregistroval, že přišel, tak doufám, že tady zůstal. Zdravím a vlastně pro rektorovi školy, aby se taky mohl podle mě bránit. A já jenom tomu řeknu ještě jenom k té knihovně. Právě proto, že dotace byla v minulém roce poměrně tak vysoká, 700 000 korun, a byla možnost vlastně tohle udělat strategický, tak v dané době s paní ředitelkou byla taky dohoda, že se ta dotace v daných, ne v letech, ale následném období sníží. A tohle byla dohoda s paní ředitelkou, která tady tuto oblast vede, takže myslím si, že je to trochu liché. Dneska říkáte, že nejsme na strategicky nějaká nastavení v rámci rozvoje knižního zázemí. A teď bych dal slovo panu prorektorovi. A jestli máte mikrofon, tak já vím, že byly problémy, ale já myslím, že on má razantní slovo, takže děkuji, že přišel. A předstřečívám si to zvládnu, takže ještě dobrý den všem. Pár poznámek to říkal pan zastupitel Kacetor. Za první, tady zaznělo, že soukromé vysoké školy jsou ziskové. Samozřejmě v novinách přečtete,
že Univerzita Jana Amose Komenského má roční zisk asi 400 milionů korun. Když se podíváte do obchodního rejstříku na účetní výkazy Znojemské vysoké školy, tak my jsme ve ztrátách. V podstatě opravdu zisk tam rozhodně není, takže vyvádění zisku tam být nemůže. Můžeme diskutovat o tom, jak je to možné, jestli je to tím, že opravdu víceméně u nás ne všichni, kteří nastoupí do školy, si vlastně to vzdělání koupí a dokončí. To jsme relativně nároční a podobně. Takže prostě odmítám to, že jsme jakoby ziskoví a že vyvádíme peníze ven. To je první taková poznámka. Druhá poznámka je samozřejmě naprosto logické, že zastupitelstvo musí rozhodnout, jestli vezmeme chce vysokou školu nebo nechce. Jsem říkal, je to pro nás relativně náročné, my opravdu nejsme schopni provoz Znojemské vysoké školy zafinancovat sami v tomto rozsahu, v kterým jsme, takže je to asi na delší diskuzi, jestli Znojmo chce a v jakém rozsahu vysokou školu. Něco jiného, my máme i pobočku v Praze, ta pobočka v Praze si na sebe bez problémů vydělá, protože v Praze můžeme dát úplně jiné školné a tak dále. Takže to je k tomu a poslední poznámka, co tady zaznělo, věda, výzkum, samozřejmě je to trošku složitější ta publikační činnost a když se podívám na zprávu akreditační komise, tak první věc, co posuzuje, aby vyučující byli oprávněni působit na vysoké škole, jakou mají publikační činnost. Pokud nebudou mít publikační činnost, tak evidentně bude výhrada, že tito vyučující nejsou plně kvalifikovaní pro výuku na vysokých školách. Takže říkám, je spíš na delší povídání, ale aspoň na úvod tady je ta moje reakce. Děkuji. Já děkuji za tu reakci. Vyvolalo to reakci i pana zastupitele Fialy, takže máte slovo. Já myslím, že to taky bez mikrofonu zvládnu. Já si myslím, že tady došlo k nedorozumění, že pan senátor se ptá, jestli chceme vysokou školu nebo nechceme. Já si myslím, že všichni odpovíme, že chceme, ale jestliže se tam dávají peníze, měly by se dávat na konkrétní cíle. Tak to bylo myšleno a pane senátore, tohle to bylo trošku falešné, co jste řekl. Takže ano, dejme tam i víc peněz, pokud to bude sloužit ke zvýšení kvality té školy. Takže možná nedorozumění a možná do vyjasnění si toho problému. Můžu na to jenom reagovat. My máme vlastně od města dvě dotace. Jedna je dotace na provoz, to tady bylo zmíněno, to je 1 milion korun. Provoz to je v podstatě zjednodušeně elektrika, já nevím, topení a podobně. To je jedna věc, tam není problém samozřejmě, protože provozní náklady školy jsou v řádově 15 milionů korun. Druhá věc je ta věda výzkumu, o kterém mluvil pan zastupitel Kacetu, to je ten 500 000, který máme a víceméně tady je opravdu, jestli děláte i navržené vysoké školy, největší položka ve vědě výzkumu jsou mzdové náklady lidí, kteří vlastně působí. A proto vlastně my jsme dávali i nějaký doplněk, který jsme byl před rokem do zastupitelstva, nebo do rady, aby tam vlastně bylo možné i mzdové náklady částečně dávat do vědy a výzkumu, protože opravdu věda a výzkum z 90%, možná to přenal, ale z velké části jsou to právě mzdové náklady těch lidí, kteří budou tu vědu a výzkum dělat. Ale říkám, určitě by to chtělo nějaký delší povídání, vůbec se nebráním k tomu, kdybychom udělali klidně zástupci všech tady klubů stran o vysoké škole a abych vám dal nějaké podrobné informace, protože opravdu nemáme co tajit a znovu opakuji, snažíme se opravdu, aby ta vysoká škola byla kvalitní. Vím, že spousta z vás tam má nějaké kontakty, znáte, takže snad jenom k tomu tolik. Děkuji za tu reakci, byla přivítána zajisté kladně, takže i zde vlastně vznikl určitý podnět, který bychom mohli dále rozvíjet k soukromé vysoké škole ekonomické. Není nikdo další přihlášen v rámci bodu 15 a 16. Usnesení se nemění, týkající se vlastně dotací pro první SC Znojmo fotbalový klub a pro soukromou vysokou školu ekonomickou. Netýkalo se to o objemu, to už jsme již schválili, jak jsem říkal, a tady tyto body se týkají veřejnoprávní smlouvy, která musí v souladu se zákonem. To je asi za mě celé, takže víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Body číslo
15 a 16 byly schváleny, pro bylo 23 zastupitelů, žádný nebyl proti, 5 se zdrželo. Dalším bodem, který jsou žádosti o schválení výjimky, je to bod 17 a 18. Jestli nikdo nemá připomínky, nechal bych je taky hlasovat a jako dohromady. Jsou to záležitosti, které se týkají v rámci výjimky cykloklubu Kučera, který měl v rámci kontroly určité problémy. My jsme na základě samozřejmě tady této kontroly s nimi jednali, takže do budoucna to bude mít tu skutečnost, že budou více kontrolováni, bude se více reagovat na to, aby to měli v pořádku z těch minulého období. Zároveň samozřejmě, když je to částka 545 000, oni s ní počítali a vlastně s ní i nakládali v minulosti. Co se týká žádosti HC Znojemští holding Mládež, je to výjimku o zásad poskytování, tak aby mohla vlastně některé dlužné částky pokrýt v roce 2000, z roku 2014. Je to záležitost, která se vyvíjí dlouhodobě tady v tom ohledu tím, že vlastně Znojmo HC Holding Mládež je závislá právě na našich dotacích, tak když jsem poprosil o schválení tady těchto dvou výjimek, tak aby jsme ani jednu tady z těchto sportovních činností nelimitovali. Otevírám diskuzi. Není nikdo přihlášený do diskuze k bodu číslo 17-18. Víme, o čem hlasujeme. Jsou to žádosti o schválení výjimky pro tyto dvě organizace. Pojďme hlasovat teď. Výjimky k bodu číslo 17 a 18 usnesení. Tyto usnesení byly schválení a pro bylo 28 zastupitelů z 28 přítomných. Další bod, který tady následuje, bod číslo 19, schválení dodatku číslo 7 komisionářské smlouvy Městská knihovna Znojmo. Otevírám diskusi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuse, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 7 ke komisionářské smlouvě Městské knihovny Znojmo, Zámečnická 288/969 Znojmo. Děkuji přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem vlastně pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu číslo 19 byl schválen jednohlasně, pro bylo 29 z 20 přítomných zastupitelů. Další bod číslo 20 je navýšení příspěvku z projektu Kolumbus základní škole Judr Josefa Mareše mateřské škole Klášterní 2. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Přihlášený pan zastupitel Kacetl. Tady víceméně kladná slova. Jsem moc rád, že na základní škole doktora Mareše se rozvíjí výuka právě i s přizváním rodilého mluvčího. Jenom takový postesknutí, kdyby se takto tento model rozšířil do více škol, byl bych jedině rád, a nejenom v angličtině, ale i v němčině, protože přece jenom rodilý mluvčí dokáže právě děti v útlém věku co nejlépe do toho cizího jazyka, jak se říká, nakopnout. Takže je to jenom spíš takový jakýsi podnět pro další směřování znojemského školství. Děkuji. Já taky děkuji za ten podnět. Další nikdo není přihlášený, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje navýšení příspěvku z projektu Kolumbus na rok 2015 v základní škole doktora Josefa Mareše a mateřské škole Znojmo Klášterní 2 o částku 80 000 Kč. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu číslo 20 byl přijat, a to jednohlasně, pro bylo 29 z 29 přítomných zastupitelů. Já bych opětovně navrhl, jestli bychom dotace z bodu 21 až 24 mohli dát jako hlasování a blok. Jestli byste s tím takhle souhlasili, samozřejmě otevřu jednotlivým bodům diskuzí, takže zastupitelé se mohou vyjádřit, když budou chtít. Já nám přečtu pro ostatní, kteří nemají ty materiály před sebou. Bod číslo 21 je dotace diecezní charitě Brno, oblastní charitě je to dotace ve výši 2820 korun a je to záležitost, která se týká akce Úsměvy 2015. Tato věc byla projednána dneska v radě a rada doporučila ke schválení. Další bod je dotace zájmovým aktivitám. Tyto aktivity se dotýkají Centru Maceška 55 000, Junák 70 000, Dům dětí mládeže 50 000, to je bod číslo 22. Dále je tady bod číslo 23 sportovní aktivity
a to je FK Insert Express 250 000, kluby sportovní gymnastiky Znojmo 120 000, SK Aerobic Profesionál 100 000, Sdružení rodičů přátel DDM 50 000, TJ Znojmo oddíl atletiky 28 000, TJ Znojmo oddíl atletiky 90 000, tam je to rozdíl mezi vlastně družebními soutěží a ubytováním a pak následně doprava nájemcemi a sportovní potřeby, pak je tady oddíl basketbalu 50 000, TJ Znojmo oddíl Knights 10 000, tělocvičná jednota Sokol Znojmo 200 000, TJ Sokol Přímětice 150 000, pak je tady sportovní klub vlastně 60 000, volejbalový klub Znojmo Přímětice 220 000, vodácký oddíl Neptun 90 000, IMKA 150 000, Český taekwondo 150 000, Asociace vodních sportů 100 000 a boxing klub Řešetov 100 000. To je záležitost bodu číslo 23, následně jsme si dali ještě pod číslo 24 a to je dotace kulturním zájmovým činnostem, které se vlastně týkají nadace pro obnovu církevních památek děkanství Znojemského 100 000, Diavánek 65 000, Na Věčnosti 25 000, Dům dětí mládeže 150 000 a Jihomoravské muzeum 160 000. Jsou to záležitosti, které vlastně jsou obsaženy v bodu číslo 21 a 24 a já těmto dotacím otevírám diskuzi. Není nikdo přihlášený, takže víme, o čem hlasujeme. Návrh na usnesení se skládá z jednotlivých vlastně poskytnutí dotací, včetně veřejnoprávních smluv, které je potřeba v těch jednotlivých bodech schválit, takže se vždy ten bod dotýká 1 a 2 jako takového. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu číslo 21 až 24 byl schválen, a to jednohlasně. Já vám za to děkuji. Další bod, který následuje, je schválení zahájení prodeje bytových jednotek třetí osobě. Já k bodu číslo 25 bych akorát krátce řekl, proč vlastně je vůbec teďkom shoda v radě města ohledně zahájení prodeje bytových jednotek s váznoucím nájemním vztahem třetí osobě dle podmínek stanovených zásadami prodeje bytů a nebytových prostor. Pak bych dal ještě slovo, protože tady s námi zahrnul samotaky, ano, už vidím, ředitel správy nemovitostí města Znojma, který má dočinění, co vlastně finančními prostředkama, které jsou vynakládány právě do těch bytových jednotek, které vlastně nebyly odkoupení pro všechny ostatní. Týká se to zhruba 114 bytových jednotek, ale tyto bytové jednotky nejsou uzavřeny. V tomto ohledu se 80 bytů z důvodu neakceptování nabídky nájemcem a 34 bytů z důvodu neuhrazení kupní ceny ve stanoveném termínu. Takže to je záležitost, kterou jsme otevřeli, kterou samozřejmě chceme diskutovat. Zde vlastně schvalujeme ten zahájení toho prodeje jako takového. Dále budou předmětem ještě i dokumenty. Takže já předávám slovo panu řediteli správy nemovitostí města Znojma a jestli poprosím nějaký mikrofon. Nebo jestli... Dobrý den všem. Dobrý den všem. Můj názor tady k tomu prodeji třetím osobám. Donedávna, do té doby, když byty byly městské, tak nám přinášely určitý zisk. V současné době, když se byty prodaly, část bytů, založilo se SVJčko, tak ten zisk z těchto bytů se ponížil o fond oprav a nutné náklady na opravu. Čistě z ekonomického hlediska je tohleto neudržitelné a ty byty nám negenerují zisk. V celkovém součtu je to spíše náklad. Takže z tohoto hlediska je můj názor prodej těchto bytů podpořit. Já děkuji za ten názor. Já jenom řeknu, ještě znovu opakuji, bavíme se opravdu o 114 bytech jako takových. Takže aby to zase nezaznělo v některých médiích jinak. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený, poprosil bych ho přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje zahájení prodeje bytových jednotek s vážnoucím nájemním vztahem třetí osobě dle podmínek stanovených zásadami prodeje bytů a nebytových prostorů, včetně pozemků majetku města Znojma. Děkuji, přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď.
Návrh na usnesení byl přijat, bylo 25 zastupitelů, 4 se zdrželi. Dalším bodem, který následuje, je schválení výše státní finanční podpory z programu Regenerace městské památkové rezervace a městské památkové zóny v návaznosti na výše dotace z městského rozpočtu jako takového. Co se týká tohoto bodu, je to kulturní památka Sloup se sousoší Pěty, Hradní příkop. Zde potřeba státní podpory je 95 000 korun, potřeba vlastníka 97, bytový dům u brány je Znojmo, je potřeba vlastně státní podpory 284 000, město 58 000 celkem vlastně, nebo prostředky vlastníka 229 441, městský dům Horní Česká, potřeba státní podpory 348 000, město 70 000, 279 773 korun prostředky vlastníka kulturní památky, Dominikánský klášter 425 000, potřeba státní podpory 86 000, město, potřeba vlastníka 341 082, zámek Hradní Znojmo, je tam vlastně potřeba státní podpory 838 000. Cena se samozřejmě dnešnímu dní ještě soutěží, takže bude opravena. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo, kdo by se přihlásil, já bych v obecné rovině, protože jsem tu tabulku již přečetl, poprosil o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí účelového finančního příspěvku na obnovu níže uvedených kulturních památek z programu Regenerace městské památkové rezervace a městské památkové zóny v dané výši a výši dotace z městského rozpočtu v případě schválení finančního příspěvku Ministerstva kultury České republiky. Děkuji o přečtení návrhu na usnesení, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl schválen jednohlasně, proběhlo 29 zastupitelů z 29 přítomných. Dalším bodem, který následuje, je bod číslo 27, je to výjimka ze zásad pro poskytování dotací číslo 4 2013. Tato výjimka se vztahuje ke stavbám první SC Znojmo Mládež, kde vlastně jsme již avizovali dopředu v minulém zastupitelstvu, že jednáme s Jihomoravským krajem o příspěvku, který by měl být poskytnut právě z prostředků Jihomoravského kraje pro sport, poněvadž my máme zasedání zastupitelstva dříve než zasedání Jihomoravského kraje, který bude ve čtvrtek, tak jenom zde vlastně je radou projednaný materiál, ve kterém rada zastupitelstvu doporučila schválit výjimku ze zásad pro poskytování dotací. Tato výjimka by se týkala toho, že vlastně příjemce dotace nemusí ve vyúčtování dotace dodržet výši maximálně dotace 60% jako takové, protože vlastně ta částka je skoro pokrytá celá z toho Jihomoravského kraje. Zastupitelstvo schvaluje poskytnutí účelové dotace z prostředků města Znojma ve výši 3 958 878, ale jak říkám, tato dotace bude z Jihomoravského kraje směrem k rozpočtu města, který je určen pro sport, potažmo samozřejmě po pokrytí vlastně té dotace první SC Znojmo Mládež, vlastně pro pokrytí toho trnu v rámci vyúčtování konečné té částky, která vlastně je prakticky těch 97 milionů korun. A pak je to zastupitelstvo schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy poskytní dotace první SC Znojmo Mládež. A jak říkám, je to záležitost, která je podmíněná právě získání ve čtvrtek té dotace 4 milionů korun. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze. Já jsem ten návrh na usnesení prakticky přečetl, ale jestli zastupitelé mají zájem, tak bych ho... Dobrý, tak dneska to asi nefunguje úplně tak, já se omlouvám, dám větší prostor, třeba já nebudu tak rychle reagovat, ale určitě, pane zastupiteli, máte slovo. Já jenom jeden drobný dotaz technicky. Vy to podmiňujete vyplacení té dotace, poskytnutí dotace z prostředků kraje. Tam ta výše, myslím si dobře, že to není zmíněná, ale výše dotace z prostředků kraje, té veřejnoprávní smlouvy. Já říkám, je to podmíněno tím, že jednáme s Jihomoravským krajem. Jihomoravský kraj to ještě nemá projednáno v radě města, my nemůžeme pracovat s konkrétní částkou. Je tady příslib toho, že Jihomoravský kraj v tomto ohledu vyšel vstříc již dříve a bude projednání na mimořádné radě města před zastupitelstvem ve čtvrtek a já s touto konkrétní částkou, až přijedu ve čtvrtek z zasedání zastupitelstva, tak rád to zveřejním. Rozumím, já jenom
Mně jde jenom o to, že ta podmínka bude splněna, i kdyby Brno, respektive kraj, poskytl 1 korunu dotaci. Tak ta podmínka je v tu chvíli splněna. Podle toho návrhu usnesení. Pokud kraj poskytne dotaci ve výši 1 koruny, tak byla poskytnuta dotace z prostředků kraje a tím pádem nabíde platnosti to naše usnesení a vyplácíme dotaci ve výši 3,9 milionů. Tak jenom na to poukazuji. Dobře, tohle v tom případě děkuji za tu připomínku a zeptám se, protože toto je záležitost, která je předložena odborem majetkovým paní Nolíngerové, jestli na tuto připomínku chce reagovat. Nechci reagovat. Vy jste to zmínil tím, že vlastně ještě Jihomoravský kraj sám nemá schválenou výši té dotace, tak proto je tam jenom ta podmínka, že to bude poskytnuto za podmínky, že kraj poskytne dotaci městu, ale no, to je všechno. V tom případě já si myslím, že bychom mohli navrhnout celé částce a v té chvíli asi bych řekl, že pokryta ten váš požadavek, který by byl. Takže jestli můžu, tak to usnesení bude, že schvalujeme poskytnutí účelové dotace z prostředků města Znojma ve výši 3 958 878 korun pro první SC Znojma mládež, jak by v celé částce byl pokryt dotací z Jihomoravského kraje. Ano, děkuji. Tak já děkuji za to připomínku. Výborně. Takže víceméně teď, jak říkám, už myslím si, že usnesení všichni médií znají, takže nechám hlasovat o takhle navrženém usnesení. Děkuji. Proběhlo 23 zastupitelů, 6 se zdrželo, takže usnesení bodu číslo 27, které bylo takhle upraveno, paní Musilová si to zaznamenala, takže to usnesení bude v tom znění, tak jak jsme si odsouhlasili. Poněvadž zase jsou tady 2 podobné body, a je to aktualizovaný soupis nemovitého majetku svěřeného komisionářskou smlouvou příspěvkové organizaci Správa nemovitostí, dodatek číslo 3 a bod číslo 29 je dodatek číslo 2 ke komisionářské smlouvě Městská Zeleň. Zeptám se, jestli můžeme aktualizovaný soupis nemovitého majetku hlasovat v jednom hlasování. Není, jsou připomínky a já otevírám diskuzi bodů číslo 29 a 28. Není nikdo přihlášený, takže já bych poprosil navrhovou komisi, aby ty 2 usnesení přečetli, ať je to jasné a zřetelné. Bod 28. Zastupitelstvo města schvaluje aktualizovaný soupis nemovitého a movitého majetku svěřeného příspěvkové organizaci Správa nemovitostí města Znojma, který tvoří přílohu číslo 1 a číslo 2 a dodatek číslo 3 ke komisionářské smlouvě s účinností 1.5.2015. Bod číslo 29. Zastupitelstvo města schvaluje aktualizovaný soupis nemovitého a movitého majetku svěřeného příspěvkové organizací Městská Zeleň Znojmo, který tvoří přílohu číslo 1 a číslo 2 a dodatek číslo 2 ke komisionářské smlouvě s účinností od 1.5.2015. Děkuji. Přečtení návrh na usnesení těmto 2 bodům. Nechal bych o nich hlasovat, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat jak v bodě číslo 28, tak 29. Proběhlo všech 29 zastupitelů. Dalším bodem, který následuje, je bod číslo 30, je to zřízení služebnosti svítidla veřejného osvětlení na ulici Lazebnická, Antonínská u brány, služebnost ve prospěch města. Takže otevírám, až nám to naběhne, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není, poprosil bych o přečtení návrh na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje zřízení služebnosti ve prospěch města Znojma, zahrnující právo umístění provozu, oprav, údržby a likvidace nástěnných svítidel veřejného osvětlení, včetně příslušnosti. Na fasádě domů v městské památkové rezervaci jedná se o následující budovy. Dům číslo popisné 442 na parcele 550, dům číslo popisné 440 na parcele 548, dům číslo popisné 422 na parcele 526, dům číslo popisné 444 na parcele 554, dům číslo popisné 2543 na parcele 5300/4, dům číslo popisné 421 na parcele 525. Vše v katastrálním území Znojmo města.
Domy jsou ve vlastnictví soukromých osob, když přiložený výpis z katastru nemovitosti. Jednorázová úplata za zřízení služebnosti pro každý dům zvlášť bude určena dle znaleckého posudku splatná před vkladem práva odpovídajícího zřízení služebnosti do katastru nemovitostí. Znalecké posudky budou vyhotoveny na náklady oprávněného ze služebnosti. Služebnost bude zřízena na dobu neurčitou. Děkuji. Příště návrh na usnesení. Víme, o čem hlasujeme. Pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, a to jednohlasně 29 z přítomných 29 zastupitelů bylo pro. Další bodem, který je prominutí poloviny dlužné částky na nájemném a službách za byt číslo 12 Vídeňská 2876/77 Znojmo a sepsání splátkového kalendáře na druhou polovinu dlužné částky panu Lubomíru Čuánovi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášen do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje prominutí poloviny dlužné částky na nájemném a službách ve výši 70 782 korun za byt číslo 12 v domě na ulici Vídeňská třída 2876/77 panu Lubomíru Čuvánovi, narozenému dne 28.6.1962 a sepsání splátkového kalendáře na druhou polovinu dlužné částky tak, že měsíční splátka bude činit 500 korun. Děkuji. Příště návrh na usnesení. Víme, o čem hlasujeme. Pojďme hlasovat teď. Pro bylo 28 zastupitelů, jeden byl proti. Další bod, který je sepsání splátkového kalendáře na dlužné nájemné a služby za byt číslo 4 Pražská 3211/63M Znojmo a za byt číslo 4 Masarykovo náměstí 331/9 Znojmo Petrovi a Munice Piháriovi. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje sepsání splátkového kalendáře na dlužné nájemné, služby a ostatní poplatky ve výši 75 004 korun za byt číslo 4 v domě na ulici Pražská 3211/63M Znojmo a za byt číslo 4 v domě na ulici Masarykovo náměstí 331/9 Znojmo. Děkuji. Přečtení návrh na usnesení. Víme, o čem hlasujeme. Pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 24 zastupitelů, proti 2, zdrželo se 3. Dalším bodem, který je vydání bezdůvodného obohacení za zhodnocení bytové jednotky číslo 6 Divišovo náměstí 254/11 Znojmo. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje vydání bezdůvodného obohacení panu Borislavy Duškovi, narozeného 14.7.73, za zhodnocení bytové jednotky číslo 6 v domě na ulici Divišovo náměstí 253/11 ve Znojmě ve výši 101 000. Děkuji. Přečtení návrh na usnesení. Víme, o čem hlasujeme. Pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 28 zastupitelů, proti 1. Dalším bodem, který následuje bod číslo 34, je to vrácení zálohy nájemného bytu číslo 13 Gagarinova 2548/21 Znojmo Miluši a Pavlu Píralovým. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není nikdo přihlášený do diskuze, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje vrácení zálohy nájemného bytu číslo 13 v domě na ulici Gagarinova 2548/21 Znojmo Miluši a Pavlu Vydíralovým ve výši 30 096 Kč. Děkuji. Přečtení návrhu na usnesení. Víme, o čem hlasujeme. Pojďme hlasovat teď. To bylo všech 29 přítomných 29 zastupitelů, takže návrh bodu číslo 34 byl přijat. Dalším bodem je číslo 35, je to udělení výjimky k prodeji bytové jednotce v domě Kovářská 15 Znojmo
V rámci prodeje bytové jednotky na Kovářské 15 rada navrhla zastupitelstvu neschválení udělené výjimky. Tak otevírám diskuzi. Není nikdo přihlášený, poprosil bych o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města neschvaluje udělení výjimky k prodeji bytové jednotky, jejímž nájemcem je pan Oldřich Vybulka z domě Kovářská 15 Znojmov, spočívající v zahrnutí této jednotky do prodeje v rámci projektu Klíč 2018. Děkuji. Přečtení návrhu na usnesení, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení byl přijat, pro bylo 28 zastupitelů, 1 se zdržel. Dalším bodem je bod číslo 36, ten byl na začátku odložen do příštího zastupitelstva. Následuje další směny pozemků, které jsou v bodě číslo 37 a 38. Zeptám se zastupitelů, jestli můžeme opětovně tyto směny pozemků v těchto 2 bodech sloučit a hlasovali bys na usnesení bode číslo 37 a 38. Děkuji, já to jenom zběžně zase pro ostatní. Týká se to změny pozemků parcelní číslo 837/2 v katastrálním území Znojmo Louka ve vlastnictví města Znojma za pozemky parcelní číslo 441/5 a parcelní číslo 363/4 všech katastrálních území Znojmo Louka. Dále je tady, týká se to společnosti Penam a dále je tady v rámci fotbalového klubu Incert Express směna pozemků parcelní číslo 5404 ve zjednodušené evidenci, část označená parcelní číslo 526/1 v katastrálním území Obrakovice ve vlastnictví města Znojma za část pozemku parcelní číslo 403/1, část označená parcelní číslo 403/3 v katastrálním území Znojmo Louka. Zeptám se, otevírám diskuzi k těmto bodům. Nejsou žádné podněty, já jsem tady ty směny přečetl, ve kterém je návrh na usnesení, zastupitelstvo schvaluje směnu v obou 2 zněních. Je to znění, které máte před sebou neupraveno, takže bychom nechali o nich hlasovat, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu číslo 37 a 38 byl přijat, a to jednohlasně. Dalším bodem, který následuje, bod číslo 39, je to revokace usnesení zastupitelstva číslo 153 z roku 2014 dne 22.9.2014, bod číslo 8713 a bod číslo 8714. Jsou to body, které jsou odůvodněné situační zprávy, takže otevírám diskuzi k tomuto bodu o revokaci. Není nikdo přihlášený do diskuze, tak bych poprosil o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje revokaci usnesení zastupitelstva města číslo 153/2014 ze dne 22.9.2014, bod číslo 8713 a bod číslo 8714. Děkuji o přečtení návrhu na usnesení, víme, o čem hlasujeme, pojďme hlasovat teď. Návrh na usnesení bodu číslo 39 byl přijat, a to jednohlasně. Dalším body, který